Takže já vás zdravím, dobrý den. Chtěl bych v úvodu popřát všem pevné zdraví, jelikož doba, kterou prožíváme, je pořád taková, jaká je, nelepší se to. Takže bych vám chtěl popřát pevné zdraví. Jinak jmenuji se Patrik Lavrinčík, určitě mnozí z vás mě znají z videí, které natáčím na YouTube. Většinou to jsou videa, z 95% to jsou hudební videa, takže zkrátce nikdo mě nezná. Jsem Patrik Lavrinčík, profesionální hudebník, který se živí hudbou a jsem také pedagog na základní umělecké škole. A chtěl bych vám tady natočit takové videolekce, konkrétně budeme se bavit teď o malém bubínku, protože je distanční doba, musíme všechno dělat online a já jsem si řekl, že by to možná pomohlo i mým kolegům, kdybych natočil nějaké videa. Určitě na internetu je toho mnoho. Jo? Na YouTube můžete najít spousta videí, když budeme konkrétně mluvit o bicích nástrojích, tak jsou tam spousta, je tam spousta materiálu. Ale já jsem teď prostě zkoušel hledat konkrétní školu. Josef Tuzar, určitě všichni budou znát. Je to taková kolekce etík pro malý buben. Stává se mi, že vysvětlíte žákovi konkrétní etídu, jak má hrát, a pak přijde za týden a samozřejmě všechno je jinak. Takže bych chtěl, nebude to hned, potrvá to další čas, je tady dohromady asi 102 etíd, což ani jakoby třeba na těch základních uměleckých školách nevyužijete, dostanete se třeba, nevím, do poloviny té školy, když budeme brát třeba absolventa. Tyhle ty etídy jsou už pro takové pokročilé hráče, no pokročilé, jako začátečníci to můžou být, ale když budeme brát věkově, já nevím, 5-6 let, tak samozřejmě s tím žáčkem nemůžete začít hrát Tuzera, kde prostě začínáme hned s osvinama a šestnáctinama, že jo. Čiže jednotlivé údery a jste rád, že vám ten žák napočítá do 4. Na to, že dokáže tu paličku správně uchopit. Takže tady ta škola je třeba myšlená pro ty pokročilý hráče. Jako stalo se mi i to, že přišel žák 12 let a samozřejmě tam ta koordinace těch rukou je úplně jinde, že jo? Už má vyvinutý ruce, všechno je úplně jiný než u těch malých dítek. Takže to je něco na ten úvod, co bych vám tady chtěl natáčet. Když vezmu teda konkrétně tu školu, tak to je rozdělené na několik etap. Začneme teda první etapou. Tady je nějaká, když se podíváme na začátek, jsou tady denní praktické rozcvičky, ale já to ukazovat takhle na kameru nebudu, prostě ta škola se dá koupit kdekoliv, jo, anebo je i ke stažení na úložto v PDF-ku. Takže já vezmu hned tu první stránku. Tady jsou vysvětlivky, samozřejmě každý pedagog to žákovi vysvětlí, ale já už potom v těch konkrétních videích nechci nic vysvětlovat, takže to vysvětlím teď tady v tom úvodním videu a poté budu natáčet už jenom jednotlivá cvičení. Takže vysvětlivky. Křížek znamená úder paličkou v pravé ruce, kolečko úder paličkou v levé ruce, zkrátka str, str, střídavé údery, když se budeme bavit o přírazech, máme nahoře křížek, pravá ruka pod tím kolečko, tak to znamená, že je příraz a hlavní nota, to znamená křížek je příraz a kolečko je vlastně ta hlavní nota, takže hrajeme příraz od pravé ruky. Jo, já to jenom takhle rychle zkusím hrát, takže vlastně máme příraz od pravé. Tak. Na další stránce jsou denní praktické rozcvičky. Je to určitě nezbytné ty rozcvičky dělat, protože vždycky je nejlepší se rozehrát a rozcvičit to zápěstí. A rozcvičky jsou rozdělené tady už rovnou od nějakých trialových hodnot, 16-nových a 32-nových hodnot. Doporučuji ty rozcvičky dělat od čtvrťových hodnot nebo od půlových, čtvrťových, osminových, trialových, 16-nových a potom, když už je hráč v pokročilém stádiu, tak třeba i ty sextolový a tak dále. Takže vezmeme hned tu jedničku. V té jedničce máme jak jsem říkal, už hned osminy a šestnáctiny. Pod jedničkou už jsou vzorové rytmické skupinky. A u těchto skupinek bych se chtěl trochu zastavit.
Skupinky jsou velmi důležité nacvičit důkladně, protože se skupinkama se budete potkávat pořád. Jo, když budu brát hráče v symfonickém orchestru, tak tam samozřejmě se toho nevyhnete. Jo. A hodně strašně důležitý, a tomu začal jsem tomu říkat, skupinky rychlé a skupinky pomalé. Skupince pomalé říkám proto, že vlastně začíná osminou a dvouma šestnáctinama. To znamená, máme nějaký tempo. No, tomu říkám pomalá skupinka, protože začíná osminou a dvouma šestnáctinama. Pak máme skupinku rychlou, ta je rozdělená na dvě šestnáctiny a jednu osminu. Jo, takže se máme nějaký tempo. Důležité, když máme pomalou skupinku, tak prostě tu osminu moc dlouho jakoby nepodržet a taky ne moc rychle jako opustit. Jo. Myslím tím třeba tohle, jo, což je třeba špatně. Jo. Jo, prostě takový ty nerytmický, já tomu říkám, ty bláboly, které se nepovedou. Ale jsme jenom lidi, takže to taky trvá, než to člověk jakoby zažije. Takže doporučuji cvičit s metronomem ty jednotlivé skupinky důkladně, než prostě půjdete na další cvičení. Takže když to vezmeme teda na tu první etapu, takže tohle to je jednička, dvojka, trojka, čtyřka, pětka, kde procvičujeme jenom ty skupinky, 16 a 8 zatím. V šestce máme trioly, každý pedagog vysvětlí žákovi, ale já to zkráceně teda taky vysvětlím. Triola, když to řeknu zjednodušeně, na jednu dobu se musí vejít tři údery. To znamená, když máme tempo. U těch triol je taky hodně důležitý, já tomu říkám, tu triolu roztáhnout víc. Jo. Neuspěchat moc tu triolu, ale zase taky nespomalovat tý triole. Protože se může někomu stát, že udělá tohle, to třeba zrychlí. To je taková ta odchylka toho kulhání, tomu říkám. A jak procvičovat ty trioly, tak určitě já třeba, když jsem cvičil, když jsem začínal hrát, tak trioly jsem procvičoval v polorytmu 3:2. Jo? Což znamená, že jedna ruka hraje osminy, a druhá trioly. Máte tam tu kontrolu, protože když rozeberu osminu, nebo dvě osminy a tři trioly, tak vlastně na tu první osminu se mi musí být ty dvě trioly. A ta třetí triola je po té druhé osmině. To znamená. No, takže doporučuju nácvik triol tady v tomhletom smyslu, v tom polorytmu 3:2. Takže to jsme probrali rychle trioly, no potom samozřejmě už devítce máme víření, takže jako samotné víření já se rozděluju na několik typů. Jo, když začínáme s žákem cvičit vír, tak samozřejmě začneme s ním hrát ten 32-novej, že jo? No, to je blbost, to prostě. Pokud se ten žák narodí jako Mozart, tak možná třeba jo, někdo to může zahrát hned, jo, ale určitě s těmi malinkýma dítkama cvičit nejdřív vývěr osminový, nebo prostě zkouší ten nácvik takovej, že jo. Tady to paličku, prostě. Tak to zkoušíte blbnou, jo, prostě uvolnit hodně do zápěstí. No, ale když prostě budu hrát například, já nevím, čtyřčtvrťový tak a budeme tam mít například vír na dvě doby a čtyři osminy. Jo, takže já to prohodím, mám čtyři osminy a vír na dvě doby. Jo, takže. Za
začátcích ten vír tlačit osminově. Jo. To znamená, zahraju osminy. A ty osminy zavíříme. Tak samozřejmě, když budeme přecházet už po tomto pokročilýho víru, tak vlastně máme 16-tinový, tak to teda učím. To znamená 16-tiny. A se zavíříme. No a pak samozřejmě už je ten pokročilý vír, už máme tady to zmáklý, hlavně i to počítání, protože se pak stává v těch začátcích, že žák se ztratí v tom počítání těch vírů, že víří a najednou neví, kde je první doba, druhá doba. Takže potom samozřejmě určitě taky cvičit s metronomem. No a když přijdeme do toho posledního víru, 32-tinového víru, tak vlastně, že ho hrajeme 32-tiny. A to je ten finální vír. Jo, já pak mám teda všechny hodnoty, pak třeba sextoly, jo, tak můžeme hrát i sextolový vír, že hrát sextoly. Ten vír se vždycky dá zahrát jako jednotlivá ta hodnota prostě. Jo, takže to je něco k tomu víru a k tomu nácviku. Takže víření máme pořád, no a pak tady vlastně přichází ty přírazy. Takže přírazy jsem vysvětloval na začátku, to už tady vysvětlovat nebudu. Říkám, já to vám zkráceně, protože každý pedagog vysvětlí žákovi, jak co hrát. Já chci jenom pak natočit ty jednotlivá videa, aby potom to byl takový návod na doma pro jednotlivýho žáčka. Jo, takže prostě ta škola je super, protože já jsem tu školu celou přehrál. Já jsem si vždycky říkal jako malý kluk, že na co cvičit malý buben, že jo. Znáte sami, přijde žák a rodič řekne, no ale on by chtěl hrát tu bící soupravu, že jo. A neumí držet ani paličky, tak to je těžký. Ale od toho bubínku fakt všechno se odvíjí od malého bubínku. Když prohrajete tady to tuzera, tak jste schopni vytvořit tak superový solo na ten bubínek. No. Tady ta škola je super pro hráče do orchestrů, pak samozřejmě i do pochodu. Škola, která určitě připraví i žáka na konzervatoř. No. Takže to je asi všechno. Poslední věc, kterou bych chtěl dodat, je co se týče temp. Já budu nahrávat jednotlivá cvičení v nějakém tom středním tempu, aby to nebylo moc pomalu ani moc rychle. Ale je to tady asi až od nějakého cvičení... Jo, od 34. To začínají ty sextoly zrovna. Tak tempa už jsou předepsané. Takže předepsaná tempa. Takže už bych potom vždycky dával to tempo, který tam je, například moderáto, tak začnu nějakým tím původním nejnižším tempem, jak se hraje moderáto. Ale do té 34 budu hrát takový střední tempa. Takže to je něco na ten úvod, no a budu se těšit teda v dalších videí a začnu v dalším videu natáčet tuzera jedničku a nebudu se už k jednotlivým videím nějak vyjadřovat, prostě budete mít čistě nahrávku. Takže doufám, že vám to pomůže.